akordy? Ne. Kytaře. Akorát na ukulele. 2. Takže první akord je C minor. Alespoň nějaký pozůstatky. Tam nechám. Jo? Čekat. Není to špatný, ale není to zas dobrý. D7, to se hraje takhle. Je to dobrý, ale spíš skláňu trošku víc k tý špatný a horší. A7, což je takhle. Tady. Zní to jako už reálný akord, ale nejsem si jistý, jestli to existuje. Pokud vymyslíte nějaký další akordy, který bych mohl zkusit tady z kytary na ukulele, tak dejte like a napište nějaký komentář, jaký akord bych měl zkusit, jo? Tak, čau.